Jest tady mimo kámošovi, už pošlu tu SMS-ku. No tak snad mi odepíše. Ty jo, jak se tam jako dostanu? Ach jo, budu muset... Já zavolám tady mimo kámošovi z gengu. Ach, to zase bude za dlouho. No, zase je obsazený, tak snad přijede. Ej, už mi napsal. Už tak jede, já tak jedu. Ach, je to něho alarm, to je fakt strašný. Ty jo. A nějak nevím, co jako mám dělat, no. Šéf mi napsal, že mám jako frest na benzince tady nějakým cápkem. Beru na červenou, protože nestíhám. Auto mám. Cože? Jaký jako auto? Nevím. A už ho vidím! Snad mě neokradne. Jako já nevím, já ho neznám tohohle. Čau. Čau, čau. Ty seš ten borec na tu práci? Jo, jo, jo. Jo. To je tvoje kára, jo? Mhm. To asi není babiččina, co? Ne, ne, ne. A já mám od babičky, no. Táta má. Jako, co je to vůbec za prácičku? Víš něco víc? Nebo já totiž vím jenom, že máme se dostali, no. Vím to, že máme jet semka na nějaké vrakoviště a tam jsme měli ukrást nějaké auto. Jo. Dvě auta. Měly by být stejný. Jo. A... Prosím tě, zastavíš mi tady na chvilku, já se potřebuji čůrat někde. Jo, jo, jasně. Že já mám takový trošku nervy, víš. Jo, už jsem pořádně vyčuranej. Vyskočím. Poběhnu. No, jo, a dáš si prosím tě masku. Jo. Počkej, na tu správnou musím najít. Dobrý, na tu správnou. Počkej, počkej, já si tady ještě... Čekej. Já tady ještě musím potom vevnitř zjistit zbraně. Máš tady doufám nějaký zbraně, ne vevnitř? Mám, v pohodě. No dobrý. Ej. Jedem, připraven. Jo, yes. Jako by zajímalo mě, jako proč nám nesvítí jedna žárovka. Jako, já vím, že z toho auto nestaráš, jo, ale... Ale mám celkem stres, nevím, co ty. Hej, stup. Vidíš to? Vidíš ho? Vidíš to? Vidíš ho? Myslím, že by to bylo ono, že by to bylo takhle jednoduché. Já nevím. Hej, opatrně, hej, opatrně. Hej, vrátíš si vem zbraň. Je to ono. Je? Hej, musím, hele, já to ještě nebudu brát, jo, ať to jakoby... Ještě to neber. Hej, já se tady pojď se mnou radši. Musíme najít to druhý. Ne, tak tady to není asi. Ne. Hej, dobrý, hej, asi je to čistý. Hej, tady, vidím ho, no. Vidíš ho? Tady. Jo. Come on, yes! Počkej na mě. Je to ono? Já už běžím, dělej, rychle, zdráme, dělej, zdráme, ještě než přijde policajti, dělej, rychle. Nevím, jestli by měli před, nevím, jestli by měli vydělat. Jeden, je to hrozný hrabe, kámo. Vrachu, mě to hrozný hrabe. Jeden. Kudy?
Já nevím, já se v tomto městě nevyznám, jsem tu novej, žiju tu asi 2 měsíce teprve. A tudy. Halo, halo, slyšíš mě? Slyšíš mě přes vysílačku? Slyším, slyším. Ej, celkem to jede, jako na to, že to je takhle zničený. Teďka tě mám srazu auto. Ty, ale jako tak mi to jako... Nevím, no, je tak jako zvláštní pocit, co mi. Teďka mi mám srazu auto. Kamže? Zavol jsem tak mému kámošovi. On to dá dokupy. Já jsem myslel, že my to dáme dokupy. Já to ne, umím. Ne, ne, můj kámoš je super automechanik. Já jsem rozený automechanik. Máme rodinný podnik. V Chicagu. Můj táta tam pořádně pracuje. Tady doleva. Co to tady je? Dovnitř, dovnitř. Sem? Kámo, tomu nevěřím, to je jaká zrada. Ne, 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 já se s ní znám dlouho. Tak jako doufám, jako. Já už mě zdraví, už ho slyším, už ho slyším. Čau, čau, hele, tady máme dvě auta, tak nám je když tak oprav, jo? Za 7 dní si pro ně přijdem. Okej, okay, jdem. Ale myslíš, že ty auta budou vypadat dobře? Jako nevím, ty jsi říkal, že se s ním znáš dlouho, jako. No jako, říkal jsem nám, ať je opraví, ne ať je přetuní, ať by byly hezčí. A že teďka vlastně uvidíme, jak ty auta vypadaly dřív. Předtím, než je rozbili. Ou, akrát nevím, jako já jsem, já nevím, který je moje, jo. Proto já jsem to nepoznal. Já jsem měl zelený. Já jsem to nepoznal. Masakra, jsem retard, pane boha. Moje. Zelený. Kam? A máš tam jako, máš to trošku víc vytuněný. To jo, a kolik za to chce peněz? Nebo jako si to s ním vyřídíme, jakože... To se s ním vyřídíme, pojď ještě dovnitř. Ukážeme mu, co tam chceme dát. To dobrý design, dobrý. Vy to ale skoro stejné, to se mi líbí. Yes, máme to hodně podobné, no. A je ty kola. Padáme jak dvojčata. Dobrý to je, dobrý. Nedáme teďka nějaký jako... Jdeme to odvést šéfovi? Jako, abych možná šel nějaký závod, tak jako než to odvezem, když už to máme. Trošku to protáhneme. Nebo jako, že bychom třeba dali nějaký oprachy. Jakože s někým. Pojď za mnou, pojď za mnou. Víš, to je moc velký riziko, že prohrám. Slyšíš mě zase přes vysílačku? Jo, slyším. Pacha. Dobrý. Tam byl auto, no to na mě má napravo. Úplně mám teďka takový jako divný pocit to auta, takže... Víš co? Když to obojím, ale kámo. Ale to jede teďka. Pojď za mnou opatrně, ať to šéfovi nepoškrábeš. Hele, píše mi šéf. Tak. Co píše? Jo, jo. Píše. Je 5:30. Ráno. Do 5:30 večer, ať je to u mě před barákem. Opatrně toto sjeď, tak nějak jsem to sjel já. A já mám tady jako... Já mám jako máme fakt hodně skoro nízký, den. Já mám fakt jako hodně nízký podvozek, aaa to, já jsem se asi urval lipo. Ne,
Počkej, já se musím kouknout. Tady je to trošku odřený. A dobrý, to není tak vidět. To je fakt jako malinký šrám. To je v pohodě, to se ještě zalakuje, to je v pohodě. Ach jo, proč je tak nízký to auto? A jsme v kanálu. Dáme si drag race. Na moje třetí zatroubení. Jo. Tyjo, úplně mi to podhráblo. Dobrý start, dobrý start. Tyjo, já jedu. Ty auta jsou stejně rychle, dobře to má udělané. Fajn. Brzdíme, brzdíme. Co to je, to ne, co to je? Ah, pomoc! Tyjo, teďka jsem málem vyletěl. Tady jsem jezdil každé ráno. Jo. S tím Mustangem, nebo co to bylo, já se to nevyznám v těch autech. Pontiac, Pontiac. Pontiac, sorry. Jsem ti to neříkal. Jak to mělo to rozbité světlo? Jednou jsem to ťukal. Oh, tyjo, co to bylo? To bylo šílený! A plnej zpátky, plnej zpátky. Jako je vidět, že umíš líp s autama, no, jako, jak mi uvidíš. Ale víš co, potom bych to možná radši jako ještě uměl v myčce, no. To je samozřejmost. Pomalu za mnou, pomalu za mnou. Dobrý to je. Tyjo, ej, pojď, bezdomovci, pojď na nějaké prachy. Ne, pojď, nemáme čas. Buď to si užijem auto, anebo budem dávat prachy bezdomovcům. To je pravda. Proč tam na bezdomovce? To je pravda, bezdomovci jsou lepší. Jako já jsem totiž z Chicaga, že jo, tam jsme jako zvyklí, že si lidé pomáhají, takže. Včas mám takovýhle ulity, tady. Tak tohle je LA, tak se zvykej, tu je to trochu jiné. Jak říkám, jsem to 2 měsíce, že. Ale radši jezdí podle pravidel, protože jako, nevím jak to tady je, to je bák, jaký mafiánský doupe. Tady byl můj kámoš, myslím, že jsme měli nějak Franklin, nebo Funkin, nebo nějak tak. A patřil nějakého gangu. Já znám, znám. Slyšel jsem o tom. Ale prej, že už jako nežije, tyjo. Prej, že už jako nějak nežije, nebo něco takového, že je táta nebo něco takového. A zase tady ne, jako poblíž nějakou myčku, ale už tady vidím, car wash. Ta pravá. Tady mu to ještě jednou opláchnem. Radši, pro jistotu. Snad si toho skrabance nevšimne. Tak má dvě ty auta, tak nevím pro, na co potřebuje dvě, ale. A má vůbec nějakou manželku, nebo? To nevím. Za to nepoškrabe. Jako zase tak kvalitní ta myčka není. No jaký myš, co to je taková jako. Já tě radši uhnu.
tabička dobrá. A dobře se to omylo. Když... Tak jako... $15 to budu chtít jako strhnout, jako dát do platu, no trošku. Hej, už jsme tady. Prosím tě, pojď za mnou, pojď za mnou. Hele. Ano. Jsou to sportáci. Náš šéf není až takovej gangster. Nechcem ho zabít a nechat si ty auta. Hele. Zabijen ho nebudem. Příští misi. Ale. Pojede za mnou. Trošku svěžněji. Okay, okay. Já to nechci otřít. Jedu jako prase teďka. Ale píše mi šéfův manažer. Prej mám běžet a zbraně. Co? To nedává smysl. Běžet a zbraně. Asi se přepsal na vás. Skřipí mě tady nějaký špatný auto. Jdeme jak hulváti, kdyby nás jako viděli policajti. A jak proč tady vůbec na něho žádný policajti? To je jako normálka, nebo to jako náhoda? Jako v tom LA to jich za tolik nejezdí, no, poslední dobu, co jsem si tak všiml. To je pro nás dobře, že? Co to je tady? Tady nějaký trávníky, strašně úzký tady to máte. V Chicagu? To tak tam jsou dálnice, normálně. To jsou všude dálnice, prostě před městem dálnice, prostě šestiproudová, tady je prostě jenom nějaká jednoproudovka. Oh. Hezké byty tady, že? To ano. Taková barabizna tady. Co jsi to říkal? No jako taková zvláštní, taková jakože asi nejhnusnější tady, no. Neříkám, že to je tvoje. To je moje. Já se omlouvám. Ale určitě se věří, že to bude určitě jasný. Já ti něco řeknu. Z těch baráků, co tady bylo na prodaj, pod za mnou. To je fakt velký barák, ale jako mohlo by se tady nějak zrekonstruovat. Tyjo, co to je za barák velký, jak se věděl. Bazén? Děvky! To je moje. To jsou tvé manželky? Ne. Ahoj. Čau, Báro. Jsi takhle krásně užíváš. Máš tu kamarádku, tak to je fajné. No a proč jsem se měl jet? Já. Ty auta necháme u mě zatím. No jo, jenže ty tam máš... Máš tam hodně místa, nebo máš jenom na jedno auto? Hodně místa. A
Ale já to nechci nechat tot. Ok. Pojď to nějak oslavit. Jako já nechci si dát. Ale já potom ještě budu řídit, že jo. Víš co, dám si jedno pivko tady, že? A já si dám jenom pivko tady jedno. To je, čak jo, to je jen jedno. To si tady může, to je dobré. Jsem jednou byl v Evropě, nějakým Česku nebo co. No, já fakt nevím, jak se to jmenovalo, nějak Česko nebo Japonsko, já fakt nevím, něco z toho. No. Tam jsem si dal jedno pivo, jejich místní, velmi dobré. No ale nějak jako, potom mě chytli policajti a dali mi pokutu, no. A co teď? Tak. Máme hotovo, tak. Rád jsem tě poznal, jsem rád, že jsem s tebou mohl udělat tento job. A myslím, že krásná Lambo. A jako já bych třeba něco jako podnikl, jako potom. Tak někdy do budoucna můžem. Jako, třeba nějakou jinou prácičku. Jen. Můžem, můžem. Takže tady je konec videa. Toto video nám dalo celkem spoustu práce, protože prostě opresoři lítali, naše IQ lítalo, jo, prostě naše chyby, jo. Tak, to bylo celkem náročný. Vzniklo z toho tohoto video, no, tak nevím, jestli jako nám to vyhovuje. A jinak, možná už jsou vycházet videa jako normálně, nebo streamy prostě už budou častěji, protože sice jenom už je za chvilku konec školy a už budeme moct mít jako víc času na to. Ten červen byl náročný, no. Byl, protože se uzavíraly známky, takže to bylo jako nás náročné, ale jako dalo se to přežít, no. No a teďka vám k tomu něco řekne Dan. Jo, jak říkal páno, dalo nám to celkem dost práce. Dělali jsme tak hodinu, vůbec nám představu o tom, jak to video bude dlouhý. Jo, jestli to bude trvat půl hodiny, tři čtvrtě hodiny, 10 minut. Fakt vůbec nevím. Ono to záleží, jak to pána sestříhá. Jemu věřím. Myslím, že to sestříhá dobře. Jenom tě ještě chtěl, Pájo, aby si jako teďka na konec videa dal všechny ty nepovedené věci, jo. Jak jsme tam začali smát u toho a takovýhle, jo. Nebo jak nás třeba odbohl ten opresor, jsme to ještě dělali na publiku. Potom nám došly nervy a šli jsme normálně už na closed session, no. No a samozřejmě z tohohle budou ještě jako další díly, to budou... To bychom jako asi chtěli dělat sérii. Tak pokud vás to baví, tak můžete dát like, odběr. Ať víme, že vás to baví. Třeba nějaký komentář, jak by třeba to mohlo jako pokračovat. Třeba by jsme nějak mohli podle vás to udělat. A to už jenom na vás. Jo, přesně tak. Pokud napíšete komentář, pokračujte, udělejte druhý díl, udělejte třetí díl, udělejte čtvrtý díl. My to uděláme. Jo, napište někdo komentář a tohleto video by mohlo mít 3 lajky. Ano, náš cíl jsou 3 lajky a jakmile budou 3 lajky, tak... Tak vyjde druhý díl. Ano, tak vyjde druhý díl. Ještě prostě napište do komentářů, jestli chcete, abych mluvil jako Ukrajinec, anebo normálně. Ano, protože se fakt nemůžeme dohodnout, co taky jako bylo. Poprvé jsme to zkoušeli, tak já, že... Ale buď to mluv jako Ukrajinec, nebo jako Rus, nebo jako Čech. Ale jako nemluv nikdy tak, protože já se k tobě jako, já se nakazím tebou. Takže já jsem tam občas mluvil jako, že takhle, jako taky, že ukrajinsky. A potom jsem taky mluvil jako normálně. Takže to bylo to super, no. No nic, tak. Ale tak jsi... OK. Tady je konec. Ještě jednou doufám, že se vám to ten díl líbil. Jo. Pokud teda chcete, aby jsme pokračovali, tak víte, co máte udělat. No, a tohle je asi už dneska konec, no. Tak čus!
kámo, co? Výběž raketám. Cože, ti policajti už mají rakety, co to je? Já to prcám. Jdem na private server, já to kašlu. Pajo. No. Už já jsem tu pil to pivo. A... Prosím tě, zastavíš mi tady na chvilku, já se potřebuji čůrat někde. Jo, jasně. Že mám takový trošku nervy, víš. Ale my jsme taky kreténi, že se tam nedali ty auta. No právě proto se chci vyčůrat, ne?